plivá. Takhle to loží s blokama, co? Pošlem Andreji. My se smějeme, ale ty vole. To se nic takovou nedržně baví. Lamo. Seš klák, nejsi lama. Ale který bude se šukat na dveře, to byl čapnem. Donesem ho tam. A doneseme ho k těm dveřím. A necháme ho tím dělat divadlo. Já si půjčím hadr, můžeš to tady zrovna vytřít, když je tak aktivní, vole. Ale tak tiše. Já chci velkou digitální kameru s pořádným rozlišením. Zastavte ho někdo. Už se do postele, Já že? jsem jde zpátky do hospody, tam mu bylo fajn. Když si pospal na český trochu. Tam jsou sousedí. Drž hubu. Drž hubu, nebo ti dám důvod křičet. On ten tak trochu hraje, protože se trochu napil. Já nevím, komu tady zavřít, aby ho nebylo jak slyšet. To jsou dveře. Tam jsou zrcadla a na Jo, balkonu. Ne, to není dobrý. Bylo jak ty slyšet jako světě. No, Jako váš pokoj je Já bych věděl, podvodu. není. Nevím, jestli se mu tam nebude trochu blbě dýchat. Chvíli vydrží. Polož to, vole. Hej, jdeš na YouTube, je ti to jasné, vole. Kamarádi, oslát. Brácho. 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 Na tebe, humus.